Zdar, tady Jan za vás, vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Don't Starve Together a jsem tady opět se Spikem, já tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak, my tenhle ten díl vlastně nahráváme hned po tom prvním, jenom jsme tady přečkali jeden den, prostě protože jsme tady pohonili nějaký to dřevo a tak dál. No, jinak Spike tam teďka má nějaký svůj epický objev, takže půjdeme se podívat, co jsi našel, prosím tě. Kámo, našel jsem strom, jo. Je fialovej, tam má bousy a velký boko. A hlavně do něho nesekej, prosím tě, jo? Já už jsem jeden zabil. A co z toho padá? Nepadá ti z toho takový to... Hodně žaludu. Hodně žaludu, jo? Nebo kaštanu, nebo... Co zas? Ale ta žába hnusná, trapná. Hele, ta pojď k domečku a pojď mi to ukázat, kde to je. Aha, už jdu. Běžím. Tak já se tady musím najíst berískama. Tak, hele, a ještě si udělám jednu věc, než půjdem, a to si udělám lopatičku. Tak. A hned ti ukážu na co. Udělej si taky lopatičku, jo? Počkej, vydrž, zase jim stromeček a udělám si lopatičku. Tak, tak já tady mám taky 11 těch, tak já to zkusím. Bych si udělat lopatu. Vydrž, zase zasazuju stromečky. Jak tady dělá to kolečko, ne? Kolem. Tak lopatku. Kámo, já jí asi... Musíš do toho, musíš k tomu, k té mašině. Jo. Tak. No, to jo, tady. Shovel bys tam měl mít. Jo, už to mám. Tak vycraftit. Už mám lopatečku. Tak, to si potom veme, to si teďka vem sebou. Počkej, vydrž, dám, odložím dřevo do zásoby. Na zimu. Už já jsem Spikeovi řekl, že tady bude zima a ten začal úplně jančit. Tak. A pojď na můj objev. Počkej, počkej, jdu, já tady ještě takhle zasadím. To je ono, takhle. Kámo, dívej, já to dodělám normálně teď. To je ono. Tady teda budeme mít vstup, asi tam to nejde dát. Jo, to je dobrý. A budeme to zvyšovat, víš co, aby to bylo takhle dvoj. Ale dal jsem to do storage, tak mi to pojď ukázat. Tak, pojď za mnou. No, každopádně, ještě si vem lopatku sebou, prosím tě. Mám. Tak, equipni si ji. Počkej, equipni. Máš? Tak pojď. Jo. No a teďka dívej, počkej ještě, ještě ti něco ukážu, pojď sem. Ale. Dívej, až vždycky přijď k tomu stromu, tady k tomuhle a vyrypni ten keřík na ty maliny, zasadíme si ho blíž domů, jo? Jo, tak pojď sem. Tady je dobře, ten dobře. Epický strom. Kámo, proč už nejepický? Uvidíš, víš ten kořen, takový ten... No. No a tady ten strom byl úplně stejně a vznikl z něj jako tohle, co to je za shit? Tak do toho, počkej, já to teda... No, nic. Vidíš. A kamo, tenhle to je to samý, to mělo velký kořen, ale to mělo velký boko. Nevím. No. Hele. Tak jdem vykopat ty keříky. No, taky, a jdeme se podívat zrovna na to, na... Když jsme chytli, stojíte? Když jsme něco chytli, no. Tak vydech, vykopat. Kopej, tak, už je zase večer. Jak zase večer? Víte, pokoj už tím večerem. No tady je furt tma, že? Taková, kámo, má to úplně super atmosféru ta hra, jako. To jo, no. To beru. Dívej, tohle to jde taky, jo? Si taky můžeme zasadit blíž. No tak to, kámo, ne. Tak ty to vykopávej, já to beru. No a vem i ty tyčky, ne? Co z toho zůstaly? Ty počká, já myslím, že to je jako zbytek, prostě to už. Ne, z toho zůstanou i ty normální tyčky. Ještě a tohle to si normálně zasadíme kolem toho a normálně nám budou ty berisky růst jakoby za barákem, že jo? Tak pojď, jdem se podívat na ty králíky, to mě zajímá. No a až je najdeme. Nebo zajíce, ne? Tak ještě zkusíme v tomhletom díle, jestli se napočká, to ještě tady vyrejpnu. To jsou ty, to nejde jsou... tohle, ne? Ale jde, to jsou ty vybraný. Jaha. Víš, že si to můžeme, a to stejný si můžeme, kámo, vyrejpnout i tu trávu, všecko si můžeme takhle vyrejpnout. Jo, kámo, tak tady je tráva, tak to si vyrejpnou. A můžeme si ho zasadit za barákem, že jo? A ona to... Jo, počkej, já už mám plný inventář. Tak aha. To dej do čestra. A jo, teď máme tohle psa. Kámo, prej tohle psa. No, vlastně s totem. Ne, on to nesní. No, nebo to tady do sebe, prostě. No, tam, kámo, ta je prázdná. No zatím. Ale ta je taky prázdná. A ta další? Ta není, tady je. Kámo, šulda tady, co s tím mám dělat? No, vem to. Kámo, a teď ho držím jako v ruce. Teď ho držíš v ruce, tak ho dej do čestra. Čestre, hlídej. Lol, on tam taky je. Tak,
No. Ne, že nám ho snížím. Hele, tohle bychom, poberu tady tu, nějakou tu pastu. Tu můžu normálně nechat, jo? Jo, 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 zasudej tam někam k tomu, k té díře. Jo, jo, já ji nechám na stejné místě, když se tam jednou povede. Já mám ten plný inventář. Tak, uděláme těch pastí víc, počkej, já bych teďka měl mít možnost to tady... A co nepotřebuji, co už je takový zbytečný? Tak já nevím, co jak tam na to máš ten inventář, tak všechny ty saplingy do něho můžeš dát, že jo, prostě tady tyhle ty věci. Skáče. No hlavně jdem zasadit to, co jsme si tady vykopali, že jo? No to jo, jenomže nejdřív budeme potřebovat pořádně jako jídlo, víš? A to tady jako z toho, co jsme teďka našli, nebo co jsme vykopali, tak to bude strašně dlouho trvat. A tak máme to králíka, ne? Ten jako není dobrý. Jo, no, ale pro jednoho na chvilku. Aha. Hele, já si tady vemu ty semínka určitě. Pak najdem prostě pořádně těch keříků na ty bobule a to už jako nějaký... No to jo, jenomže co v zimě. Zase ta zima. To v zimě neroste, kámo, víš? Hele, co je, už no, bude noc. A když nalovíme hodně těch králíků na zimu. No, tak je právě usušíme a já ti potom budu vařit. Já si udělám cooking pot a budu Mr. Cooker, uvidíš. Super, tak budeš Mr. Cooker. Tak. A budeš vařit i kromě... Kámo, kámo, noc. To je hezký, že noc. No to musíš zapálit, jinak zblbneš. Dej tam nějaký dřevo, máš nějaký dřevo? No, tak tady v té bedně na zimu. Tak počkej, tak já tam dám tu trávu teďka. Hej, kuk. Tak. Zase jsem na tom zjídnou úplně bídně. Já teda jsem na tom teďka dobře, jsem jedl vlastně předtím, než jsme začali. Tak tady mám nějaký semínka. Chceš to? Nějaký semínka opečený? No, hodili by se. Tak si vem. Jo, díky. Ty jsou opečený, super. Tak, jak chceš na tom? 100%. 100%, super. Já jsem teda někde v půlce, ale já mám 12 těch mrkví. No, ještě. Jako 3 čtvrtě, no, jako, ale je tam už jako 100. Tak já mám ještě 12 těch mrkví, tak já si tady vemu nějakou mrkev ještě. Počkej, to bych tady taky měl jako mě, ne? Já nemám. Jo, kaštany tady mám. No, ty si opeč. A ty si dal mě, počkej, na. Aha. Tak. Jo, díky. No, hele, já teda beru ty. Hele, dáme to tady těm, já to dám k těm včelám normálně, ty, tu trávu. Aha, tak to jsem podělal pěkně. Tak. Šup. Pěkně. Tak. To tady máme. Teďko. Mám jenom tři tady tyhle ty keřijovníky. Ty dám nad to. Tady tyhle ty chcípácky mrzáky. Keřijovníky, těch mám 6. Já 5 jakoby velkých. No a ty dáme takhle. Dej takhle normálně z vrchu. Nebo je dáme já taky... Já jsem je dal tam dolů, tady jsem je dal, kámo. Ty jsi dal, ty už jsi tady zasadil, jo? Nebo jeden jsem tady dal, no, takže že bychom jo. To udělali jako tady, takový krytí malinko. No tak já to budu, dáme to normálně takhle do řady k tomu. Tak, takhle, tak, tak. A to udělej třeba druhou řadu zatím, nebo něco, že jo, to je jedno. Já už víc víc nemám. Ty jsi jenom jeden, jo? Mm-hmm. A nedáš do čistra něco? Počkej, je to kde je? A kámo, tady toho králíka budeme muset zabít. Já ho zabiju. A je z něj maso. Jak zapíska. Je z něj maso v Čestrově, jo? No, okay. Každopádně, to mě teda říká jednu věc, protože my budeme muset si udělat, kámo, k tomu jídlu. Takzvaný drying rack, to znamená sušák na maso. A já se podívám, co na to budeme potřebovat. Hele, potřebujeme na to 2 čárkouly a 3 lana. Hele, lana asi nebudou problém. Lana se dělají z toho, z té trávy. Prosím tě, nebo ne, já to udělám. A nebo ne, nechám to udělat tebe. Ty máš tu lucerničku, tak si ho vem a pojď teďka někam tady úplně bokem. Počkej, no, budu za tebou vidět. Já tady pozbírám ještě nějaký jídlo. Hele, keříky, ty vyrejpu všechny. Kámo, mám dáreček, co to je? A co ti to píše? This requires more sin. Takže musíš jít potom no. Asi nějakou, udělat nějakou věc, ok. Dobrý, to jsem tam měl taky, že jo? A co mám, jak mám poznat, jako co mám udělat? No potřebuješ víc science, ne? Jakože vědy, nebo něčeho takového, ne? No asi jo. Tak, no nevadí, potom něco vykraftíš, já ti dám potom něco vykraftíš. Hele, pojď sem. Okay. Tady tyhle ty 3 stromky, počkej, ještě to uděláme jinak. Já nejdřív vemu sekeru. A pojď vykácet, okay. Tyhle ty 3 stromky tady nech. Ten ne. A tady pojď vykácet ty kolem, co jsou. Jo.
Protože potom zapálíš ty stromy. Tak, aby se to nerozšířilo, víš, ten požár. Jo. My jsme to neměli celý zhořili tady. Přesně ne? Tak. Taky už se mi to párkrát stalo. Hele, musíme vykácet a vy to vybrat i ty. Vykácet a vybrat i ty, jak se to jmenuje, tady tyhle ty keříky a všecko kolem prostě, jak tam nic není. A i ty kytičky a takovýhle. Přesně tak. Jinak, když si vemeš teďka to, když si vemeš teďka, jak se to jmenuje? Když si vemeš jak se to jmenuje? Lopatu. Lopatu, tak vyrypneš i ten pařez, jo? Tak, to už můžeme. Já to tady vyrypávám po všechno, ne? Tak, to už můžeme tady vzít. Radši, jako vím, že třeba spousta z vás už zná ty range, prostě, na který se to nemusí dělat, ale my si to nelajzneme asi hnedka. Nebo já si to nelajznu, dívej, houba, šupu. Či zas to mi nešlo sebra. No to musíš tou ropatou vyrypnout. Aha. Počkej, tak už jsem to snad všechno pozbíral, co tady jako. Tak. Já jsem zabil motýla. To je jedno, ten není agresivní. Tak. Já mám v inventáři, můžu ho snít. Ne, a můžeš ho zasadit, kámo, tak to potom nech, to zasadíme. Zasadit motýl. Jo, a ono z něho vyroste kytička. Tak hele, zapal to tady. Jak zapal? Jo, tou lucerničkou běž k tomu a zkus to zapálit. Ty vidíš, tak já zase musím něco vyhodit, jsme přeplný inventář. Ne, tak to jde do Chestera, nic nevyhazuj. Kde je Chester? Tak jde to do Chestera. Tak dej, vem si lopaty. Tak počkej, a já uteču pryč. Ať ho to ne, ať se nespálí, tak a zapal to. Oooo, a ty můžeš jít k tomu a to tě bude dobíjet sanitu. Jo? Ty, to by nedává fire damage, jo? Takže, no a ještě tak. Ten druhý zapál, na co čekáš? Dává, zabij mě to. No tak ale nedává ti to tolik, tam ještě ten zapál jeden. Tak a ten další zapál. Tak. Všecko, no, aby učil. Já chci prostě, abych měl ten dárek. Tak počkej, to ti dám potom vycraftit. Kámo, ty tady máš ten living, nějaký to living dřevo. To teda nevím úplně na co je, ale je to tam. No to jsem tam dal, no, nevím jako jaký čo. Tak hele, rozbila se mě ta čepka, ale to nevadí, asi vycraftím novou. Lopatu se musím vzít a místo. Tak a zbytek kytek můžu sníst. Tak. Tohle můžu odejít Chesterem, tak. Tak. Ten Chester je dobrá věc. Kámo, to jsme měli totiž jako hodně štěstí, že jsme to našli. Jo, to je jako rare. No, tak jako nenajdeš to jen tak. Ale já myslím, že jsme potřebovali 3 ty uhlíky, že? Kámo, tak to, ale opravdu nevím, kolik si říkám. Tak. Tak, máme. Tak, můžeme jít domů. Kámo, se těším na ten dárek. No tam budeš mít nějaký toho, že jo, nějaký jako equip, obleček. No. No, ale tady po té cestě, tady si vždycky pamatuju, že když půjdeš po té cestě, tak bys měl dojít domů. To je fajn. Jo, dívej. A co, Chester ti nemůže nic zabít? Může právě, já ho potom budu nechávat doma a budeme ho brát jenom jako na výpravy to. Tak, hele, pojď sem, máš nějaký ty, ty sušený takový ty, ten grás, nějakou tu trávu máš? Jo, vydrž. Trávu, jo, mám. Tak ji prosím tě vyhoď. Vyhoď mi. Nebo ne, ty si to udělej. Tak. Já ti dám taky ještě trávu. Tak, to si vem. A dám ti tady ten čárkou. Tak, no, pober si to. Tak, no. Tak, a teďka pojď k tomu, tady k tomuhle tomu science mašince. No. Dej tu mrkev. A měl bys tam mít drying crack set. A ty nemáš ty lana ještě, OK. Takže běž do, počkej, do refineu. Jakoby, kámo, vrať se k té mašině. Jo, počkej, já myslel, že k tomu tak. Mají. Dej si refine, to je takový ten diamantík, no, no. A udělej si 3 ty lana. Jedno, dvě, tři, no. Ty už to zase neuneseš, takže prosím tě, ještě si něco vylož. Tak jdeš, já tam do toho Chestera. A, pacha, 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 uhni. Fuj. Tak. Jo, mrkvička a drying crack, jasně. Jo. Tak a ten, ví to. Jo, a kam to mám dát? No někam tady, dej to nad tu čestu třeba. No, tak jsem to tam chtěl. Ale tam to nejde, tam je málo, ukáž. Tady. Kámo, co dělá ten kluk? Proč to jako se nevyrobilo? Jak nevyrobilo, někde to musíš mít. Paši, ne.
A teď já jsem tam položil to. No tak běž k tomu a dej ještě jednou ten drying crack. Place, no teď jo, tak jako place, no. Máš sam place, nie je takový problém. Je to zelený, svítí to zeleně. No svítí, no. Tak na to klikni. No, a ono to tam jde a... Tak, dobrý. No, a dívej, teď, tady je blbý to. Tady je blbý to, že to maso můžeme sušit jenom jako jedno. Tak. Na furt mě to nedalo ten. Furt ti to nedal ten dáreček, jo? Ne. Hele, tak si vem to zlato. Tak si vem to zlato. S 4 dřeva a 4 šutry, ty ti dám. Počkej. Já zase musím tady kámo, já to mám přemnoženou. A proč to nedáváš do té čestky tady? Kde je tohle, co se třeba ta, která úplně krásně zbaví toho. Tak já to stejně vyberu teď. To tam dám do česky, toho můžu sníst, tak to si to, to stejně teďka vyberu tady z toho čestra, co jsi tam dal, prostě úplně zbytečně. Já to stejně budu tady zasazovat. Ten tam možná dal já. Jo, počkej, jídlo bychom taky možná mohli pořešit. No právě, už to řeším. Tak. Tady mám všechno toho peču. Hele, vteřinku. Tak. Tady zasadím ten jeden keří. Já tady mám tak. 4. Tak, no. Mám zlato, dřevo si vezmu kolik? 4, jo? Jo, myslím, že jo. No, mám. Tak, kameny. Kameny, no, mám. Tak, a dej si, co je? Jo, on to nechce placenout teďka. Už. Tak. A tam je ta včela totiž. No. A dej vycraftit, dej takovou tu, jak je tam ta molekula, science. A dej vycraftit science machine. Jo. Science machine, jo. Jo, to je to stejný co tady, a postav to někde tady kousek. Vedle toho třeba hnedka. No. Jak to půjde? Tak. Jo, už to open. Tak se na to klikni. No vidím, jak otvíráš dáreček, jak to škubeš. Škub to, kámo. Rukavice. Jo, bucket gloves. Napsal mi to, no. No. A tak no. Si můžeš nasadit. Co mám, no. Jelej. Jo, máš mám rukavčky. To je dobrý, ne? Jo, kámo. Jak je spokojený úplně. Jo, kámo. Mám rukavičky. Tak počkej, já tady dám plentnou. No tak to dár. Teď nechtějte dostat ode mě dělo s těma novýma rukavicima. Tak CS-ku. Myslíš, že mají takovou cenu, ty jo? 300 euro, nevím. No. Každopádně hoši, k tomu bych se rád vyjádřil. Ten, kdo dal v CS-ku za rukavice 300 euro, a které menti. Ne, protože to já nevím, už nevím, už já si myslím, že už nevím pomalej, jak by ty prachy z vás vytáhli, jako nebo z nás taky, že jo, protože já jsem taky hrával. Hele, no nic. Počkej, tak já zasadím nějak, a to nejde zasadit ten motýlka, no. Tak, hele, co budeme potřebovat teďka, je to, že budeme potřebovat cooking pot určitě, a já se jdu podívat, kde se to dělá. Kámo, ten motýl nejde zasadit. Musí to jít. Nejde, jde to jen smíst. Cooking pot, kámo. 3 opracované kameny potřebujeme. To dám do toho. Potřebujeme 6 těch ohníčků. OK, hele, to asi půjde. Jak jsme na tom ze dnem? Pojď, ještě jdeme na vrch. Půjdeme zároveň... Nechceš toho čestra, že co? Však on jde s náma, ne? No, že si říkáš, že ho budeš nějak nechávat, nebo... Jo, neboj se. Hele, prosím tě. Dívej, těch keříků. Kámo, všecko no, vybrat. To je ono. Počkej, kde mám tu? Kámo, já mám hlas, že umírám. Ne. Jo, já jsem se nenajet, blbec. Počkej, ale stejně nám sbírám ty. Pre, já jsem na tom hladem dobře. Koukejte, kdo tam. Jo, vidím ho. Tak. Ty bído a ono nám to žere, ty. No jo, ono to právě žere ten. Ještě už je zase večer, toto utíká, to je hrozný. To ono, to jako dost dobře to utíká. Tak. Hele, šup. Jo, ty jsi to vzal? Dobrý. Prosím tě, budeme asi... Potřebujeme jich 6. OK, tady tohle to zapál všecko. Úplně všecko? Jo. No respektive ty stromy zapál. No. Tak. Já tady poběhám kolem. A, Chester, pojď. Dobrý.
Tak. Hele, najednou vysvětlo, že? Jo, jo. Tak. Jo, teď to radši zase můžu zasnout, že? Tak. Jo, jo, to ať máme, to je dobrý, to je dobrá věc. Víš co, když někde potom zůstaneme vyset, tak... To je dobrý, jo. A to se mi nějak jako pak může doplnit, nebo to mám jen prostě na jedno použití? Já nevím, máš tam nějaký procenta na doplnění? No, mám, 72. Tak to si myslím, že se pak vyčerpá a máme po ptákách. Aha, je, to je dobrý vědět. Tak, hele, půjdeme potom pokácet to. Mám tady sekeru někde, nemám. Vycraftím. Tady je, jsou dva stromy, tak to vezmu na dřevo. Ne, jestli tam jsou jenom dva, tak to zapal. Potřebujeme šest těch. Tak, mám tři. Ne, tak je vem na dřevo. Dobře. A pokud to půjde, a budeš to mít ty kaštany, tak je nech, zasadíme je. Protože ty kaštany pak můžeme farmy přes zimu, že? Jo, mám dva kaštany. Tak je vem. A pak půjdeme, to je dobrý plán, půjdeme na to pirčový dřevo, co jsou jakoby ty. Aby jsme, pojď do domečku, už za chvilku bude noc. Počkej, tady mrkev a ještě kaštanový strom. Tak to vem, ten kaštany nezasazuj teď, nebo respektive nežer, ale zasazuj, jo? Čiže z toho budou parádní dvě věci, za prvý z toho bude parádně to. Jak dlouho ještě můžu zůstat tady? Tak máš ty hodinky tam taky, ne? No jo, ale jako, jak rychle to tak přibližně utíká, stihnu pokácat ještě jeden strom, ne? Asi jo. Tak hele, udělám tu mašinu na to jídlo. Jo, dobrý, tady ne, už ji neudělám, já potřebuji neopracovaný to, ale kameny opracovaný. No nevadí, tak jo, zaběhneme. Zaběhneme ráno pro opracovaný mám kameny. Mám 6 kaštanů. Super, tak je tady někde zasáď. Okej, okay. Há, mám rukavice, kámo. Tak já si musím dát nějaký to jídlo, nebo tady pojdu na hlad. Pak půjdem zkontrolovat pasti. Kámo. Co? Doupo mě ty bossy. Ty jsi do nich bouchl, že? Ne, já jsem jim prošel, oni prostě se najednou vylítli. Na. Běžte pryč. Pojď k tomu ohni. Zasadit. Wow. No, pojď k ohni, protože to nemá cenu. Ta sanita se ti potom, už nemáš kytičku, jo, tak si potom někde na to, na farmy ty. A co mi pomáhá jako ta kytička? No ten jakoby, no, počkej, já jsem ti dal všechny svoje mrkve, dej mě ty, prosím tě. Jo. 4 jsem ti dal kousky. Je to zvedni, ne, ty jary, ne. No. Protože to ti nepadá tak sanita, když máš tu čepku. Aha. Tady už se taky má chopit, ne? Tak. Semínka. Sníst tak a jsem do fullu, jsem do 100% pěkně najezený. Tak posuneme se trošku dál. Tak to je bída, to já nemám skoro žádné jídlo, já si dám asi ty kaštany. Ne, no tak si dej půlku třeba z nich, pak pojďme na ty kaštanový stromy teraz. No, tak to ještě vydrží. Šup, vyskočilo nám, že máme Nvidia ty na to, zase k dispozici, tak já tady dám ještě ty. Hele, už se nám usušilo maso. Tak tam by se mi hodilo, můžu si jedno dát? Ne, ty jary ne, to nechávám na zimu už. Ty počkej, to se zkazí? No, pomaličku strašně se to kazí. Aha, tak to je dobrý, tak potom pár. Tak pojď zkontrolovat to a dáš si opečeš si. A nechtej toho ne? Můžu no, ty mě chceš vzít potom, že? Ne, já nechci, aby skapal, to je jediný, co jako tady je takový, co mě drží při životě, nebo při normálu. Jak bych se už bázně dávno, kámo, sanita, nesanita. Tak hele, máme tady docela dost těch křoví. Tak pojď sem. Tak já ho zastoruju. A on tady bude. To je dobré. Tak, hele, jdem se pojádat na ty. Budu potřebovat kameny, takže jdeme na kameny a budu potřebovat... Dřevo. Taky a to jdem se pojádat na ty králíky, no. Hele, jsou tady nějací ušáci. Taková otázka, jestli jsou chycení. Kámo, co to je tady? To jsou ti lizárdi, ještěrkovští. Šup, utečte. Jsou dobrý, kámo. Tak pozbírám si z nich vždycky ty. Kámo, už viděl, jaký mám plnou vůz? Dívej. Jo, koukal jsem se zarostej, kámo. Fli. Kámo, on tady stojí u té pasy a prostě tam nevejde. To je bídák, tady taky skáčou pasty. A tady jsou všechny tři pasti jsem chytil, dívej. Kde? Jedna, tady.
Zase usetnu. Tady. Ne, ty seš bída. Tohle ti musím vzít. No ono, dívej, když to totiž bereš, tak to potom postav tak jakoby tu past skoro na tu děuru, vidíš? Jakože takhle. Víč jo. Tak. A tady na vrchu jsme měli ještě, ne? Past, nebo neměli? Neměli. Ale nevadí, já udělám další prostě. Jak utíká zmetek. To musím dát přesně. A. No, tak to tam, jestli to máš nějak blbě, tak to normálně to. Tak, hele, poberu tady ještě ty. Hele, půl dne a já musím na ty kameny, kámo, vlastně, že? Tak já tady nebudu dělat blbosti a půl na ty kameny. Když tak udělej nějaký ty pasti ještě, jestli můžeš. Jo, udělám, udělám, není problém. Tak udělej nějaký ty pasti, naháš to na ty díry a já jdu na kameny a udělám ten cooking pot. Počkej, kde se kraftil ty pasti? No, survival, takový tam smyčka. Jo, už to vidím. Pasti, co mi chybí, trávu nebo? Co to je, proč se mi rozpadl ten? Ok, tak já si dám ten. Vykraftíme si krumpáček nový. A jeď. Třeba nějaký kameny. Tak je tady ještě něco, jo, tady je obyčejný kámen. Tak šup. Jak zdrhá ten bída. A je to dobře udělaný, mi se to líbí, jak je to namalovaný, prostě to je. Jo, jako je to dobrý. Já už. Tak, pastičku pěkně. Tady by měly být ještě nějaký ty kameny. Já tady ještě. Ten já vemu. A ne, ten tady nechám ještě. Tak. Hele, jo, já mám vlastně plno teďka, že? A, dobře, tak to tady zasadím. A co udělám je to, že zabiju králíka. Tak hele, houba. Markev. No lizardi, to je ono, lejte mi trávu. Tak to lizardi, jako to je dobrá zásoba. Jo, to je docela fajn. Hele, počkej, teďka budu muset něco vyhodit a z čeho se dělá, když si dám refine a dám si cut stone. Tři jsou na to potřeba, ty šutry. Tady potřebuji ty borůvky vzít ještě, vyhodím tady. Já tady už je chycený králíček. No hele, tak ho vem a máš nějakou mrkev a tady tyhle ty věci ještě u sebe? Nemám, to jsem všechno vlastně, protože bych jinak pošel na hlad. Nevadí, tak já ti to tady uvařím potom. Už to valím domů. Hele, ty to val dom a já se jdu pát ještě na ty. Na ty kameny, jo, to je led totiž, kameny jsou až tady dál. Kameny jsou až tady dál, potřebuju tři, myslím, takže to bych tady měl být schopen rozkamenit. Tak běž, kámo. Jo, tak. Tak, hele, běžím domů. A kámo, teď uvidíš prostě parádičku, udělám normálně hrnec a udělám ti večeři. Jak jsi na tom s hladem? No, 9%. Už by si zdál něco, jo? Tak no. Vydrž, už tam jdu. Okay, jak zabiju toho králíka? Jenom na něho klikni, tam je marder, ti to napíše jako zabít. Jo, prostě. A nejest to. Já to dám na ten sušák. Jo, dej to na sušáček, pěkně, super. Už se to suší. Paráda. Tak hele, já si tady doběhnu k domečku. Jo, tady přes tohle, že? Jo. Krásná práce. Tak, vykraftím tady takovou mašinku na jídlo a uvařím ti. Já za chvíli pojdu. Tak si vem tady semínka, seber a sni si. Tady jsou semínka, tady. Tady jsou semínka. Tady jsou, ty jsi ho pustil, ty jsi ho nezabil, ne? Ne, tady je, tak koukej, tam už visí. Tak hele, počkej. Tak, co já na to potřebuju? Cutstone, ok, takže teďka si dáme refine a dáme si cutstone. Už nám tady narostly ty stromy. Ty žaludavý. Super. Tak, ten králík jak nám tady běhá v té trávě. Hele, vydrž, já tady to dropnu ještě, počkej. Tady si odložím ten nitrate. No pěkně zakvákal jsem, co to dělám. Tak pozor. Tak, poberu tady cutstone. Dám dřevo na zimu a... Dívej. Udělám tady cooking pot. Já jdu zasadit ty lesty. Dívej. Hned. Já už umírám na hlad. Tak pojď sem. Dám tady hou.
dám ti semka toto, dám ti semka toto a dám ti semka jedno králičí maso. A pozor, dívej, jak to bude vařit. Rychle. Tak si něco zobni ještě, jestli máš. Nemám právě. Tak vydrž, vydrž, to za chvíličku to bude. Tyvko toho ten, to jako ubírá hodně rychle, takže jo. Tak, a ve, tak, masový kuličky, dobrou chuť. A to dívej, to ti dá skoro celý hlad. Jo, jo. Ne, nebo nedalo? Dáme to tak čtvrtku. Nekece. Jo. Tak počkej, tak já mám ještě to, tak já ti tady ještě si tohleto, dívej, ne? Tady si dej... A aspoň můj hlad neklesá. Tady si stoupne mi ten hlad, ne. Hele, tady ještě si mám opečený od toho, jsem ti dal. Ukáž? No. To taky nic větší. Moc, co? No, ještě větší bíja. Ale nevadí, tak hlavně, že jsem dělal, už teď budou doplňovat hapečka, ne? Jo, myslím si, že jo. Teďka máš už hlad, takže to. Hele, dobrý, dívejte, my máme za sebou dalších 30 minut, takže my se uvidíme v dalších dílech. Fakt moc díky za podporu. Říkám, natáčíme to hned potom, takže ještě nevím vaše reakce. Samozřejmě, pokud máte nějaké připomínky nebo prostě rady, tak pište do komentářů, my se to určitě rádi chytneme. A uvidíme se v dalších dílech. Takže mějte se, zatím ahoj. Čau, čau.